Startem stíhacích letounů JAS-39 Gripen armády České republiky byl zahájen 14. ročník Memorial Air Show na letišti v Roudnici nad Labem. Tisícovky návštěvníků tu viděli skoro 50 moderních i historických letounů a mnohé z nich i v ostré akci. Jednu z nejostřejších předvedli mistři z Flying Bulls Aerobatic Teamu. Vrcholnou podívanou nabídl nejlepší český akrobat, který byl už před startem správně motivovaný. Je to zodpovědnost samozřejmě a těším se strašně moc, protože kor tady v Roudnici, tady je vždycky mraky lidí a úžasná atmosféra, takže hrozně rád sem lítám. Historické válečné stroje z první i druhé světové války budily nadšení diváků. Obrovský respekt vyvolal současný armádní bitevník MI-24. Memorial Air Show je akcí, která patří k největším svého druhu v republice. Určitě to zaslouží, aby patřila do té sbírky rodinného stříbra. Myslím, co tady diváci vidí, tak jednak je to ukázka umění současných pilotů, je to vzpomínka při té technice, která tady je vidět na bývalé piloty. Pořadatelé při přípravě airshow museli odvést veliký objem profesionální práce. Je to rok života, abych pravdu řekl, protože tohleto zajistit logisticky a finančně je prostě obrovský problém. Já si chci říct, že chci zachovat tu úroveň, kterou to má, kterou jsme nastavili už v roce 1991 a stále se zvyšuje. Diváci žasli i nad atraktivní podívanou na atraktivní dívku, která disponuje nejenom odvahou, ale i silou. Je to docela velká výzva, protože největším problémem je silný vítr. Musíte mít silné svaly, abyste se proti tomu větru udrželi, a ty já mám. Počasí airshow přálo a početné publikum se během ní ani vteřinu nenudilo. A to také bylo cílem.